Dámy a pánové, přátelé, vítám vás u dalšího dílu ze hry Rainbow Six Siege, ale u nové operace s názvem Shadow Legacy. Jedná se o operaci, ve které se toho mění opravdu hodně, včetně téhleté mapy, což je Horská bouda. Máme tady kompletní změnu, nejen co se týče trošku i krajiny, ale i samotné budovy. A přináší sebou také i nového agenta a velice známého agenta. Ten, kdo Ubisoft poměrně dobře zná, tak určitě slyšel už leckdy o sérii Splinter Cell. Já třeba tady tuhletu sérii mám opravdu rád, od Chaos Theory, Double Agent až po Blacklist. A Sam Fisher je agent, který právě do téhle operace přišel. A musím říct, právě teďka za něho hrajeme, že se za něho nehraje vůbec špatně. Vůbec špatně, ale máme tady Miřino zrcadlo, což se mě teda moc nelíbí. A vidíte, že opravdu ta změna toho, té budovy je tu znatelná. Já teďka nevím, já mám u sebe defuser, to není úplně dobrá věc, abych se měl spíše držet u týmu. Ale co jsem chtěl říct, jsou tady vidět obrovské změny. A to nejen co se týče mapy, jak už jsem teďka několikrát zmínil, ale i co se týče hratelnosti. K zaměřovacímu kříži teďka přibyla i malá tečka, malý takovýhle kurzorek, takže já když poběžím, krásně mám přehled o tom, kde můžu zaměřovat. Tak, Mira nám tady právě nejspíš otevřela okýnko, tak to jsem si všiml dobře. Já tady bych měl začít něco dělat a do pytle. Já jsem si toho nevšiml, hlavně, že tady povídám o nových změnách, ale absolutně moje hratelnost šla do kopru. Totálně. No, takže tohle byl začátek velice hnusný pro nás, pro náš tým. Tohle se teda mně vůbec nelíbilo a nelíbilo se mi taky i moje hraní, ale jsme tady hlavně proto, aby jsme si řekli nějaké nové informace. To, že tady jsme dostali takhle kurzor skoro jako u CSka, to je jedna věc, ale druhá věc, které si určitě mnoho z vás, mnoho hráčů všimlo, je, že celkově to píkování, které se teďka za chviličku ukážeme, je takové mnohem rychlejší. Celkově tady ta hra dostala takový teďka rychlejší spád, mnohem se mě zdá. Hraje se to opravdu výborně, musím uznat, že tahle operace je skvělá. Máme tady nové zaměřovače, které tu ještě dosud nebyly. Samozřejmě ACOG zůstal a tak dále, ale jsou tady i tyhle ty novinky, které třeba si novější hráči ani tolik nevšimnou, ale pro ty starší, co už to hrajou déle tady tu hru, tak samozřejmě to pro ně jenom a jenom pozitivní záležitost. Já teďka tady použiju abilitku Sama Fishera, kterému se přezdívá jinak jako Zero, takže Agent Zero, OK. Já myslím, že to je jedno, já mu stejně budu říkat Sam Fisher, protože prostě je to můj oblíbenec. Máme tady přísadnou kameru, kterou si můžeme i takhle otočit, takže můžeme vidět ve dvou směrech naraz, jak tady si zaměřuju Miru právě, výborně. S obou dvou stran zdí, takže jak do té, do které jsem střelil, tak z té strany, ale i právě tady. Tady už si začnu výborně. Skvělá práce. Teď nevím, kdo to přesně byl, jestli IQ, ale myslím, že jo. No a tady už máme nepěknou věc, což je Frostka. Ale IQ si toho asi moc dobře nevšimla. Já si tady dám další kamerku, takže z téhle strany můžeme krásně vidět obraz, ale i právě z té druhé. Já tady začnu, přestanu kecat a jdeme asi plentovat. Jako týmu tím asi moc jinak nepomůžu. Takže vy tady vidíte to píkování, že je prostě takové, no, dá se říct, je prostě svým způsobem rychlejší. Takže držte mi palce, já teďka budu potichu, ať můžu poslouchat, jestli mi někdo nejde dozad, a vypadá to, že tady už někdo se blíží. Byl to Doc. Fajn. Zajímavé. Já tam hodím granáta, ať mám chvilku klid, mozí. No, moje muška teda nebyla teďka zrovna nic moc.
Ale hraje se mi to, musím teda uznat, že se mi tahle ta operace hraje asi ze všech operací úplně nejlíp. Já tady teďka budu označovat Montáňovi. Defusing. Tak, Defusing. Nice. A další věc, která je změněná, je potom chat. Vy můžete psat už pouze svému nepřátelskému týmu ne. Neřekl bych bohužel, spíš bych řekl bohu dík, protože Ubisoft tak snížil díky tomu i trošku tu toxicitu. Pro obránce jistá změna jsou Rainforcy. Dříve bylo tomu tak, že každý agent měl u sebe dva Rainforcy, ale teď je tomu jinak, teď celý tým má 10 Rainforců a může jediný člověk použít libovolné množství. Teda pokud celému týmu potom samozřejmě nedojde to jisté posílení na ty zdi. Já tady udělám, že posílím to zde, protože potom si ještě ukážeme, že tady z tohohle místečka oni hodně lezou, hodně. Tady dám, kam bych měl dát ten štít, že? To je další věc, se kterou bych měl nějak počítat. Teď si úplně nejsem jistý, kam správně bych to měl dát, ale asi udělám nejlíp, když to dám semka. A poslední dobou celkem dost hraju za Smouka. Líbí se mi teďka ten jeho styl hraní. Jsem celkem, tady už nám někdo leze odsud. Já se zase nechci moc extra zapovídávat, protože jakmile tak udělám, ztratím pozornost a už to bude potom zlé. Takže hodíme tam Smouka rovnou. A někdo nám umřel už tady. Oj. Tady už nám někdo leze. Do prčic, nejsem zrovna teďka v dobré situaci. Jasně, noha. Výborně, hýbana. A její noha. To jsem teda toho trefil opravdu hodně, ale vypadá to, že Frostka si ji podala za mě. Dobře, já mám teda aspoň asi, jest nevadí. O, krásný skin, Miro, nádherný, tenhle se mi opravdu líbí. Červený diamant. Nejspíš. Frostka, jak seš na tom ty teďka? Takže zbyly nám už jenom dva. Mira, Frostka, ty by to teďka mohli podržet. Už jsou jenom tři nepřátelé. Nám tady zbyli. To ovšem tohle bylo celkem těsné. Teďka bude pod schodama někdo jeden z nich. Já bych se měl podívat na kamery a přestat se jenom dívat pořád. Tady máme Nomád, výborně. Takže Nomád je jedna z těch nepřátel. Jak si poradíš teďka, Miro? No. Nechám to raději na tobě, ale dával bych si pozor. Takže Mira je už na tom sama. Což jako Mira, ukaž to. Mira je dobrá. Z našeho týmu má statistiky úplně nejlepší. A tady už nám Nomád z toho dělá pěknou paseku. Ty její přísavné odpalovače, no. To leckdy dokáže potrápit. Jasně. Tak, pojď, krása. On right, je. Dobře. On left. Ale tak tohle teda byla nepěkná záležitost. Takhle přes sedačku. Opravdu. Tady s tou malou tečkou se celkem dobře pro obránce loví drony. Jakože opravdu, i když jste v tom rozběhu, rašujete něco, tak trefit se do toho drona je teďka mnohem snadnější. Už si nemusíte hlídat pomocí zaměřovače, kam přesně míříte, ale máte to přímo ukázané skrz tu malou bílou tečičku. Což uznávám, pro obránce je výhoda i pro ty útočníky. To není zrovna dvakrát k zahození. A já asi se vrátím zpátky a budu raději na svém oblíbeném místečku, což je právě tady. Měl bych i možná něco reinforcenout, ale vidím, že tým to udělal za mě, což je dobře. Já teda ještě to reinforcenu tady, prosím tě, nesestřel mě a někam bych měl i dát štít. No. To je další věc, na kterou jsem zapomněl udělat skrz moje tady dlouhé vyprávění. Takže rychle, dokud mě tady někdo nesestřelí a už
už je tady problém. Už tu máme jeden z mnoha problémů. No, tak se ukáž. Teda, výborně, tak to byla krásná hlavička, říkám, přes tou bílou tečku se to opravdu dobře potom hlídá. Opravdu dobře, já bych měl možná to začít smoukovat. No, ale tak zezadu. Aktivní Gomez mě tady zabil. Opět Fuse, no. Ten Fuse je opravdu celkem dobrý. Já se podívám na kamerky, tak... Aspoň zjeme jsem je teďka označil. Vigil by je teďka měl... Frostka by je teďka měla mít. Střílej! No tak teda, ty máš dobrou mušku, Frostko. To je normálně horší než já. A to už je co říct teda. Vigil, teď bys to mohl pohlídat, Vigil. Má teďka celkem dobrou výhodu. Skrz rozbitou tady tu podlahu. Planting. Ale Vigil je trošku zmatený teďka, oni už plantnuli. Už je položený defuser. A teď jdou ven. Ale trošku Vigil zmatkuje, no. Tak ale tohle bylo celkem zbytečné, kdyby se trošku lépe díval kolem sebe. Možná by nemusel dojít až k takovéhle smrti. Nevadí, prohráli jsme. Myslím si, že takhle na začátek, na start, to bylo celkem fajn. Já na to, že jsem to nehrál, jak Bůh ví, jak dlouho. Až kdysi včera jsem to začal pořádně pařit. No, nebudu říkat včera, protože pro vás to může být i víc dní, vzhledem k tomu, záleží teda na tom, kdy tohle video vydám. Takže jdeme se podívat na další zápas a jdeme si užít tuhletu novou mapu ještě jednou. Já dneska asi budu hrát za Smouka. Mě opravdu začal, ještě navíc tady s tímhletím krásným skoupem, mě hrozně začal teďka Smouk bavit, takže já se ho nemůžu teďka v tuhle chvíli nabažit. Ještě na téhle skvělé mapě, je to bomba, je to skvělá kombinace, konečně jsem po dlouhé době s ním začal opět hrát. Smouk nikdy nebyl zrovna nějak, nepatřil k mým oblíbencům, ale... To se asi teďka změnilo, jo? A nejen skrz ten scope, ale i celkově na ten pohled toho agenta, na jeho využití. Myslím si, že jsem ho zbytečně podceňoval. Což teďka měním názor. Škoda, že už teďka nemám... No, do háje. Tak máme tady Zofii. Vypadá to tak. Já tam asi hodím Smoučando. Ať si trošku... No, to bylo teda pěkně blbě, pěkně pitomně, já to tam udělám ještě jednou, jako opravný test takový. Všichni dobře známe ze školy, že ano? Tady tyhle ty opravky. Tak. Někdo nám sem leze! Další Fuse. S ním nemám dobrou zkušenost, no, zrovna. S ním zrovna dobrou zkušenost nemám. Tak, děkuju za heal, pane Doku. Děkuju. Thank you, Doc, very much. Tak, takhle se mě to líbí. Ty, už jsem zase na 98 HPček. To je skvělá věc. Skvělá věc, ty, ale já jsem tady začínám tady být pěkně v oklíčení. Jak to vypadá zde, prosím? Bych měl jim trošku víc pomoct, ne? Asi. To se mě nelíbí, toto vůbec. Já už nemám... smoke? To je škoda, to mě teďka mrzí, no. Ha, tak. Ale s tím jsem si poradil celkem slušně, i přesto, že měl štít, nekoukal na mě. Takže mohl jsem toho lehce využít potom. Ale jak to vypadá tady? Obávám se, že tam někdo je. Oj, no to ví, že je. Tak, to byl ten náš Fuse, kterého tak nemám rád. To byla... Je to nok, no konečně se začínám do toho dostávat. Já se teda omlouvám za můj začátek tohohle dílu, to bylo opravdu... To byla opravdu hrůza, ale teďka...
musím říct, že už v tom začínám, už začínám opět hrát tak jako kdysi. Já jsem vlastně, vůbec hrál jsem někdy dobře. Toť otázka. Ale teďka nebudu hledět na minulost a raději se budu soustředit na přítomnost. No a na budoucnost samozřejmě taky. To je samozřejmě jasné. No co teď? Výborně, já jsem ho trefil. Tak to teda nevím, jak jsem udělal. Ale máme to, máme to? Máme první kolo vyhrané. Wow, wow, wow. To jsem teda nečekal, že vůbec já tohle zvládnu. Dobré, dobré. Tak říkám, jak říkám, začínám už konečně trošku se do toho dostávat. Tak, hned Rainforce. A to přímo tady. Tahle chodba je úplně skvělá. Tahle chodba je naprosto geniální, protože vy, já vám to hned ukážu, Rainforce tady tohleto, tady si dáte štít, doku děkuju, konečně. Tak, vy si dáte semka štít, tady jste krásně bezpečí, ještě tady to reinforcenete. Tak. No a máte perfektní kryt. Tady si to hlídáte, tady občas popojdete a tady si hlídáte dveře, plus tyhle ty dveře. A to jinak všechno, vypnete samozřejmě rádio, ať je všechno krásně slyšet. A to je jinak všechno. To je jediná část vaší práce, hlídat tohleto a hlídat tohleto. Takže já si nemůžu vůbec stěžovat na tady to, na tady tenhle ten spot, na tady tohleto krásné místečko a už nám sem někdo leze. Takže já tam hned dám bombu plynovou a uvidíme. Tak. No jo, to je přesmoukováno najednou. To je najednou přesmoukováno. Vypadá to, že i tam nám někdo leze a mě teďka začal sledovat Jackal, což s touhle, přiznám se, s touhle možností jsem vůbec nepočítal, že by mě takhle odhalil Jackal, ale hold, co nadělám, no, a teď jsem udělal hroznou chybu, protože Zofia měla výškovou převahu a já jsem prostě tu hlavu musel vystrčit, že? Musel jsem jí dát tu příležitost, aby mě mohla skolit. No, hold, jsme jenom lidi, chybujeme a chybami se hold člověk učí. U mě to platí trošku jinak, protože já těch chyb dělám trošku víc a kdybych se ze všech těch chyb něco naučil, které jsem už udělal, tak je ze mě pro gamer. Jak to vypadá s Jägerem? Já se podívám ještě na kamery. Jäger to tam celkem hlídá, co jsem tak si všimnul, ale jako buďme k sobě upřímní, 2 versus 4, to není zrovna ideální počet pro nás. Tady už nám někdo jde a já jsem ho nemohl, nestihl označit, no. 1 versus 4, no, s montáním to těžko. Tohle je už prohrané předem, to víme, to samozřejmě víme, ale aspoň ten jeden kill, kdyby si vám aj dal, nedal, nevadí. Od toho jsou tady další kola. No a máme tady opět našeho tahouna celého dílu, což je opět Sam Fisher, takže na něho se teďka opravdu těším. Řekněme, že víc mě teďka baví útočit, než bránit, protože tohle agenta jsem si prostě oblíbil. Nejen skrz tuhle hru, ale skrz celou sérii Splinter Cell. Například Blacklist mám v plánu určitě natáčet, stejně tak jako Conviction a stejně tak jako i Double Agent. Tyhle tři díly mám určitě v plánu natočit ze série Splinter Cell. Například Double Agent byl můj úplně první díl, který jsem kdy hrál a neskutečně mě bavil, opravdu. Ten zážitek byl opravdu neskutečný. Takže použijeme samozřejmě ale do háje. Eško, proč se mi tam pleteš? Tak, máme tady první označeného, což je Smoke. Tady máme tačanku.
Já to rovnou tam do ní vypálím, vy můžete takhle i použít jeden laser, akorát nevím přesně, kolik to ubírá, takže sorry jako, ale to jsem si fakt nezjišťoval, kolik to tomu útočníkovi ubere. Mám pocit, že 10 HP, ale nejsem si tím vůbec jistý. Ono je to spíše, ten laser spíše slouží pro zneškodnění nějakého toho zařízení. Tak, výborný detail je i Samova pistole, protože to jste si mohli všimnout třeba Blacklistu, že on ji drží takhle nakřivo. Velice se mě tohle líbí, celkem zajímavý detailek. Takže děkuji, děkuji Ubisoftu, že se toho takhle ujal. A i na takové detaily se podíval a zaměřil. Tak, já jsem ho tam slyšel, kamaráda neposedného. A jdeme plantovat. No tak nic, tak já jsem ho zastřelil dřív, než jsem vůbec chtěl plantnout. I to se stává občas, no. Ale tým se rozjel pěkně, tým se rozjel celkem pěkně. A nejspíš se taky začíná do toho dostávat stejně tak jako já. Jestli tohle kolo vyhrajeme úplně stejně jako předtím, tak teda budu opravdu za to velice rád, ale samozřejmě máme tady opět jiný spot, máme tady jiné místo, kde nám bomba teďka tady hezky si sedí. Newt, to zrovna nebylo pěkné. Bojím se, že už mám stejně drona, že dron je stejně už kaput můj. Protože ho zastřelili, ale to je teďka jedno, to teďka absolutně nebudu řešit takovéhle volovinky. Já se teďka jdu soustředit na výkon a podívám se, jo, další pěkný detail sama Fischera je, a to jste si mohli všimnout třeba v Blacklistu, je jeho skvělý nůž, který má úplně stejný jako právě oné hře. Tak co, jak to tady bude, dokonce i zbraně, tady tuhletu legendární pušku měl už v Double Agentovi, právě hodně ji často používal s tlumičem. Nebo takhle, já jsem ji spíš používal často s tlumičem. A někdo je nahoře. Tohle je vždycky nebezpečné, skrz toho, že mě dočíhá vždycky v těch horních patrech a člověk nikdy neví, jestli tam někdo je nebo není. Ale tak tohle nevypadá zrovna pěkně, no. To jsem normálně zakřik, já tady teda dám si pár kamer a podívám se, jak to vypadá. Tady už máme našeho Muta. Jo, je nahoře, v tom případě. Slyším ho nahoře. Vigila jednoho z propadaného. Vylezeš, nevylezeš? No tak já nevím, kde je? To je potom těžké, no, když nemáte ani přehled. Tak, kamerka odpálená. To jsem přesně takhle potřeboval. Zjistit si. Ale ne. Kde je kdo? Tak já už jsem z toho jelen, opravdu. Tak ale do háje, tohle ne. Přece se tady nebudu takhle štvat s jedním typkem, tyjo. No nic, na tohle nemám čas. Já si vezmu drona a podívám se na to takhle. Tak byl nahoře. Tak byl nahoře, jak to, že jsem ho tam ale neviděl. Byl dobře schovaný. To se musí uznat teda. Gratuluji ti, kamaráde, tohle jsi udělal dobře. Tohle bylo hodně dobře udělané. Takže vypneme rádio, skolíme drona. Ještě druhého drona. Ne, kamaráde, mě neunikneš ani náhodou, to nechci tě tady jako uvést v omyl, ale
jako ne. Teďka s tím zaměřovačem to nemáte šanci. Tak, tady to ještě dáme shield. Tady bych to ještě reinforcenul rychle, dokud je čas. Dokud je čas. Ale jsem spotnutý, někdo mě tady, aha, tady už někdo, tady máme dokonce drona. Tak a já bych tam možná měl hodit smoke, ať to máme chvilku, ať máme chviličku pokoj od nich, aspoň chvilku. Ať se můžu soustředit i do, kdo to, proč to nikdo nereinforcenul tam? Tak tohle mi zkazilo plány veškerý, do háje. No tak tohle, teď jsme v úzkých, dámy a pánové. Teď jsme oficiálně dost úzkých, protože já jsem myslel, že to tam někdo reinforcenul. Thank you, doc. Tak tohle je blbý. Tohle je opravdu blbý. Nebudu vám lhát. Já to zkusím. Mám to zkusit reinforcenout. Zkusím. Ne, nestřílet. Ah, díky bohu. Díky bohu. Ah, výborně. Fuh. Tak teď jsem opravdu měl normálně v gatích, že mě někdo sestřelí, ale dobré, dobré. Asi už dávno týpeček opustil místečko jeho střelby. Takže teď by to mělo být v pořádku. Já budu hlídat asi teďka tohle okno, protože přece jenom tady je kapkanova past. A nemusím se na to tolik soustředit, na ty dveře. Doktor zase hlídá tam. Takže mělo by to být teďka... Nechci říct v pořádku, to ne, ale... Jakože nějak ty síly dobře rozložené. Dva, takže už jsme zbyli jenom dva, tak já to teda budu krýt tady. No uvidíme, uvidíme. Jak se nám to tady teďka vyvrbí. Tam někoho možná i slyším dokonce. Behind shield. Nice. Ale ne, zrovna když jsem zmáčkl voice chat, tak tam zrovna musela vyběhnout Zofie. Ach jo, tohle je na draka. Doha je, tak tohle se mě nepovedlo. Right, right, shield, behind shield. Nice, nice. And wait, don't move. Wait. On left, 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 left. Yes, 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 yes. Yes, door, yes. Yes, yes, yes. Ah, tak tohle byla škoda. Škoda. Ale musím uznat, že Doc se teda hodně dobře rozehrál. Na to, že ze začátku to vypadalo tak beznadějně. No jo, hold, ne vždy se úplně daří. No jo, Zofie, jasně, tričky se zbraní. Tch, to umím taky. A jednou rukou. Dámy a pánové, tohle byla menší ukázka operace Shadow Legacy. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil, i když jsme nevyhráli. Řekli jsme si důležité informace, co je nového, ukázali jsme si novou mapu. A celkově, jak na mě celkově ta operace působí a jaké mám z ní pocity. Pokud byste chtěli další díly, samozřejmě není problém s operace Shadow Legacy. Dámy a pánové, do té doby se s vámi loučím a samozřejmě ahoj.